Žďára ale tentokrát trochu netradičně. V hlavní roli není muzika, ale sochařské umění. Pro Batiskaf to byl již čtvrtý majáles v řadě. Klukům bylo líto, že ve Žďáře, kde je studentstva spousta, žádná tradiční májová oslava není. Původně jsme měli záměr, že se do toho zapojí víc školy a nějakým způsobem to studentstvo se toho týhletý oslavy studentský jako chytí víc. A tak myslím, že i podle toho jako ty ročníky postupně se mění a zkoušíme nějaký různý varianty a tak. Takže vlastně každý rok byl jinačí. Ten letošní ročník se nenesl jen ve znamení hudby, ale také v duchu charitativní akce s názvem Ze šroťáku na výstavu. Věci, které by se měly vyhodit, k nám poslouží ještě k tomu, že se vlastně výtěžek z této akce přemění na peníze pro kočičí útulek ve Skrýšově. Takže tahle akce je vlastně, dalo by se nazvat, symbolická přeměna a zužitkování věcí, které už nepotřebujeme. K tvorbě z odpadu se sešlo 7 nadšenců. Zadání bylo jednoduché – vytvořit zvíře. Materiál dodala tvůrcům firma ODAS a symbolicky tak na vznik děl přispěl každý občan města. S firmou ODAS jsme se domluvili, že pokud se jim výrobky z jejich odpadků budou líbit, odkoupí si je od nás a všechny tyto získané peníze pošleme do Skrýšova, do útulku. Pracovními nástroji byly brusky, kladiva, kleště, flexy a svářečka. Během odpoledne pak spatřili světlo světa koně, krokodýl, váška, slon a velký úsměv vzbuzovala kočka mikrovlná. Vyrobila jsem to s tatínkem a já jsem to vyrobila z drátu kotě v mikrovlnách a tu mikrovlnku jsme našli tady. Žďára les však nebyl jen o tvorbě soch, ale i o zábavě a muzice. Bude natažená slacklina, budou tady kluci, kteří skáčou parkour, takže nám tady předvedou nějaké věci, co už natrénovali. My jsme je měli loni a už to bylo hodně super, tak jsem zvědav, kam se posunuli za ten rok. Vystoupí brněnské skupiny Ajen a Čoko Voko a všechno to uzavře Žďárská fuga. Žďára lesu letos výjimečně přálo počasí. Snad bylo slunce nad hlavou tvůrců objektů z odpadu symbolem, že se blízká na lepší časy. A do organizace jubilejního 5. Žďára lesu se příští rok už konečně zapojí i studentstvo.